Tak a ještě bych chtěl vysvětlit tak dodatečně ještě pár věcí, které by se vám ještě mohly hodit do animace. Tak. Takže teď si vysvětlíme ještě pár docela důležitých věcí. Třeba z přechod místnosti do místnosti a tak podobně. Takže vezmeme si třeba, jo, třeba nejlépe třeba tuhle místnost, jo, skopčíme si celou, dáme Ctrl G, skopírujeme si, vytvoříme si nový, vložíme si, dáme si to sem, jo, dáme si třeba 30, šup, zamkneme, tak, vezmu si třeba z toho minulého postavu, jo, abych to nemusel zase dělat celý, jo, takže kopíruju, zamykám, abych s tím nic neudělal, že kdyby s tím něco pohl, tak to ukládat nebudu. Postavičku dáme sem, jo, že třeba chce projít do druhé místnosti, takže teď jenom tak v rychlosti vám ukážu, jo, jak to vypadá. Takže máme na to zapnutý slupky, povypínáme si magnety, to musíte vždycky při novém projektu, nebo při novém tým novým, tak musíte vždycky zase všechno povypínat, jo. Tak teď udělám tak na rychlovce, jo. Tak, teď už to zmizne. Posuneme si to třeba sem, mám si vložit snímek, aby to bylo trošku delší. Protože mám ještě předvolil nějaký ty efekty, jo. Dodatečný, jo, které by vám mohly pomoct. Tak, jo. Nyní už to zamykáme, dáváme ruku. Jo. Já jenom teďka jenom tak v rychlosti, takže kdyby mi to trošku ujíždělo z těla, tak se omlouvám. Jo, nohy nic, jo, dáme si zoom 800. Tak, nyní můžu pokračovat. Tak, teď nohy. To profrčím v 800, jo, tady se nelekejte, jo, že jsem si nedal 1200. Někdo to dělá i ve vyšším, ale standarda je prostě těch 12, co se týče noh, jo. Tak. Co nejde vidět, tak to už neanimuju. Jo, tak. Teď si vytvoříme maskování. Děláme si takový čtverec, jak kdyby prostě toho místa, co chceme vidět. Takže od sem do sem. Tak. Když si to posunu, nebo vlastně ještě dám si 400. Tak, abych to bylo jenom trošku odsunutý. Uzamču, dáme si to do masku. Teď si to přitáhneme k tomu, aby jsme viděli, že ta sedmička, ta vrstva jak kdyby zešedne, jo. Takže tím pádem přidáváme pod to, k tomu. Jedničku ne. Takže to by nám mohlo zmizlet. Vidíte? Jenom prostě by bylo určitý místo, které by to zmizlo, jo. No a takže to by dopadlo takhle, jo, kdybych to měl hodit do té vrstvy. Takže bacha na to, jo, aby se vám nestal stejný problém. Teď vidíme, že prostě postavička, kdyby zmizla, kdyby prostě prošla těma veřmi, jo. Vezmeme si, jo, teďka jenom z rychlovky, ne, tady to brát nebudu, vezmu si to zde, skopíruju si to, dáme si úplně vrchní, jo. Tak. Dáme si to nějak tak do středu, aby ta kulička byla jak kdyby prostě obyčejný kruh a ne ovál, jo, aby to nevypadalo takhle, takže nejlépe takhle, tak. Teď to dáme tak, aby to bylo prostě zaměřené jen určitý místo, nebo pokud máte tu místnost nějak třeba takhle velkou, jo, tak prostě to musíte vycentrovat, jo, prostě to hlavně díky tomu to poznáte, že máte tady to, takže si vypočítáte tak asi tak přesně, jo, aby to bylo tak ve středu, když máte třeba místnost takhle, abyste viděli toho víc, jo. Ale my chceme teď na ukázku, to jsem vám jenom teď tak vysvětlil, jo, takhle. Tak, postavička projde, zamykám, teď si dáme vytvořit další scénu. Vložit jakoby další scénu, jo. Vytvoří se vám další scéna. Vidíte, všecko zmizlo, jo. Tím pádem si dám další místnost.
Jo, třeba se mi líbí tahle. Si skopčím. Vložíme si ji zde. Uzamčeme. Uděláme si těch 5. Pro tu postavu. Tady si přepínáme scény, jo. Tak. Předvedu, vemu postavičku, skopíruju si, aby jsme viděli, že si fakt kopíruju postavičku na nějakou blbost, tak prostě tady vidíme, že si to, jo, tady jsem si to nepřetáhl, takže bacha na to, jo, to je důležitý. Jo, scénu 2, vložíme si sem postavu, postavičku dáme sem, ještě před to, poschováváme, animujeme jenom teď s tělem, jo. Jo, teď přešla do druhé místnosti. Tak, teď ještě tady ruku. Zamykám tady druhou ruku, to už si dám na 8 stovky, protože z toho se mi blbě pracuje. Tak, teď se můžeme podívat, tak. Já teď dodělám ty nohy. Takže teď vám předvedu. Zde nemusíte animovat, to nemusíte animovat, to nemusíte animovat, protože to nebude vidět, jo? Teďka si třeba udělám, kdyby to překročil prostě, že jsem ty snímky udělal a teď nyní už můžu pokračovat. Jo? Protože zbytečně se namáháte a zbytečně si rozklikáváte myšku. Tak někdo si to rozjede, aby prostě viděl, no udělal jsem tradiční chybu. Prostě odklik, to přisunu, odkliknu, tak to. Jo. Jo, teď už jenom prostě sunu. Tak, to jsme měli. Jo, to udělal takový hrozně zajímavý. Teď udělám toho trošku víc. Můžete, nemusíte, to je jenom prostě pro ten konec, aby to bylo zdelšenější, je. Kdyby náhodou, tak potom si to takhle vždycky od vrchu, kdybyste měli hrozně moc vrstev a nezaměřili jste všechno, tak stačí jenom prostě od toho nejvyššího, když si najedete tak nahoru a takhle si to skopčíte, tak a dáte si vložit snímek, ono se vám to udělá opět ve všech. Třeba předvedu tady, že tady toho mám hodně už. Jo, tak třeba tady si dám loop. Ale se mi to označilo celý dolů. Vlastně když si to takhle označím a dám vložit a mám to delší. Jo. To je taky další taková důležitá rada. Teďko si dáme kameru, kterou si dáme úplně jako vrchní. Skopírujeme si, vložíme si. Zde. Tak. Zamykáme, postavička došla. Tak, dáme další, musíme si vytvořit zase to maskování, takže zase úplně nad tu postavičku. Hlavně bacha, abyste to nedali třeba nad druhou postavičku, hlavně aby to bylo prostě nad tohle postavě. Tak teď si vytvoříme tak, dáme si to vždycky pod to, takhle, aby jsme to nepřeskočili, jo bacha, jo. Se hrozně stává často, že si to přelupnete a pak dívejte, co vám to udělá. Jo, teď jsem třeba příkladně vzal zadní ruku, to nic, ale teďko třeba nohu, jo. Jo, vidím nohy, to je blbost, takže vrátím zpátky. To je jedna z tradičních chyb. Tak. Tak, nyní se můžeme podívat, jak to vypadá. Když si dáme přehrát, přešel z jedné místnosti do druhé. I když nechápu, co se stalo zde, že to nějak přebliklo. Bylo hrozně zajímavý, co se to stalo. Jo, ještě se můžu podívat, ale to by nemělo nějak přeblikávat. Já to dám do černé. No, to asi tím, jak si to rychle uvědomí, tak se to spraví.
No, protože to zaměří jako kdyby kus té scény, tak rychle se to opraví. A prostě, aby nedošlo k takové chybě, nebo když chceme, aby ta scéna jako kdyby začínala, tak doporučuji pod kameru si vytvořit vrstvu, která prakticky začerníte, jenom tu, takhle uděláte kostku té kamery, jo. Teď si to celé označíte, pravým tlačítkem vytvoříte symbol. Tak, máte symbol. Nyní to dáte do Twinu, aby to bylo v pohybu. Dáte klíčový snímek, až sem, třeba příklad. Nyní si dáte barvu alfu na 0. Nebo tak prostě to je viditelnost té věci. A tady si to ukončím. Jo. Tady se nám třeba uklidní na 100. A už to dělá třeba tohle. Jo. Třeba se nám to rozetmělo. Tak, rozetmělo a pak třeba setmí, to je fakt na vás, jo. To byla jenom taková ukázka, teďkom si ukážeme další. Jo, takový efekt hodně dobrý. Je používá třeba Crinkles, to je takzvaný přechodový efekt. Jo, to si to. Doporučuji mi vždycky vyplit, když děláte ty kostky, jo, ty přechodovky. Tak, co se týče těch přechodovek, to funguje v principu toho. Já si teďkom to od shiftu doprava. Jo, mám to skopčený, jo, abych s tím neměl těžkou práci. Tady si zvolím tohle. Jo, je to prostě označený, jo. Takže můžu si tomu měnit barvu a všecko. Jo, kdybych to neměl označený, tak by to bylo slepený k tomu. Jo, teď si dáme tady, šup, si černou. Tady na tohle kliknu na tyhle zobáčky. To jsou zobáčky koncové barvy, která prostě udělá, jak kdyby prostě se odsetmění a tak, prostě, aby to mělo takovou tu spektrum barvu. Třeba takhle fialovou, ale to nechcem. To je jenom prostě tak na ukázku, abyste věděli. A teďkom na ten konec si dáte alfu 0. Tak a teďkom vidíme, že to prakticky udělal takovej jako kdyby efekt. Jo, přechodovej. A aby to bylo lepší a mnohem lepší, tak si to dáme takhle, jo, takhle trošku posunem. Tak, je to lepší. Dobrý, nyní to dáme do symbolu, nemusíme pojmenovávat, ale hlavně bacha na to, protože když vytvoříme dvakrát stejně pojmenovaný symbol, může dojít ke kolizi a může se to celé sprčit. Jo, tak třeba příklad, jo. Jo, líbí se mi to takhle. Tak. Nyní dám vytvořit twin. Dám od sem vytvořím, aby se to posunulo. Šup. Do té momentu. Upravuji si to šipkama. Tak. Teď si udělám pár snímků. Nyní dáme 100. Uzamčeme. Podíváme se. Šup. Nebo může to být i minus 100. Teď začíná pomalu a pak to rychle udělá. To spíš. Tak, teď si prakticky vemu ten efekt, skopíruju si ho, dáme si druhou scénu, dáme si pod kameru, vložíme si, převrátíme si, transformujeme, jo. Teď to musí být černý ze začátku, to je prostě jenom, aby to bylo černý v tímhle, jo. Tak, nyní můžeme celé označit a posunout si to trošku, jo. Aby ta scéna byla vepředu a byla prázdná, tady si dáme tu, ještě aby ta postavička nešla vidět, kamera musí být posunuta na první frame a tady tohle. Aby ta postavička, to jsem měl spíš udělat to a posunout tu postavičku, ale to je jedno, prostě abyste viděli, jo, hlavně bacha s tím posouváním, abyste prostě viděli všechno, aby to tam bylo, jo, třeba kdybyste měli posunout i tohle, tak prostě vidíte, že tam ta scéna nebude. Jo, anebo prostě budete mít posunutý a nevidíte kameru, jo, v těch prvních snímkách, to jsou ty první snímky, že, no, takže to si necháte takhle, jo, teďko máme tu, dáme si to do Motion Twin, odshiftujeme, tak, a uzamykám, dávám to pryč, takže tím pádem můžu dát od 100. Tak, můžeme se podívat, to je jeden z přechodových efektů, co dělá Crinkles. Jo. Takový trošku zrychlenější.
Pokud ho chceme mít zpomalenější, tak si dáme navíc, si to posuneme více. Je to na vás. Jo. Jo. Nebo pokud nechcete mít nějaký složitý efekt tohoto typu, tak si to vlastně takhle to dáte pryč, tady si to taky dáte pryč, smažete vrstvu. Jo, smažete si tady tu vrstvu minulou, jo. A pokud to nechcete mít moc nějaký složitý, tak si dáte vytvořit tween. Tak, odsaď si dáte třeba sem, jo. Tvoříte si novej, uděláte si takovou, jak kdyby malinký čtvereček, jo, úplně pidi. Jo, když ve Flashu zmenšujete věci, jo, v 8, tak bacha, ono to někdy vylítává. Doporučuji, pokud uděláte co nejmenší pokrok v animaci, tak ukládat si to co chvilu. Jo, takže -100. Tak. Tak a teď nyní si to dám taky zde. Jo, teď si to dám takhle. Protože to je, jak to bude v tom finále, takže tady si to neměníte na začátku, abyste si to nemuseli upravovat, jo, takže bacha a jo. Já jenom tak chci upozornit, že když budete malovat štětcem, jo, tak hrozně Flash strašně vypadává. Ta 8 má totiž jeden takový hrozně známý bug tohoto typu, takže bacha na to, jo. Když začnete používat štětec, tak bacha, radši si to předtím uložte. Cokoliv budete kreslit, radši si to předem uložte. Všechno, co uděláte, třeba odanimujete chvilku nohy, tak si to předem radši uložte. Děláte dobře. Nebuďte takový blbci jako já, protože já už jsem se tolikrát spálil a tolikrát už jsem předrbával scénu, že prostě jsem byl nasranej, jo. Jo, to je prakticky jeden z mých oblíbených efektů. Jo, takový lup. Tady vypadá hrozně zajímavě. Určitě takový trošičku lepší než ten Knucklesův. Možná ani ne. Každý to bere podle sebe. Jo, já si to dám takový trošku ještě více, jo. Tak. Jo, to je přímo. Vypadá to hodně dobře. Tak. Tak, ještě bych tě upozornil. Nikdy v životě needitujte kameru. Nikdy v životě ji nespravujte podle sebe, jo, protože tady jsou skripta, do kterých jak zasáhnete, můžete poškodit tu kameru a nemusí fungovat. Jo. Tady, když si ji překreslíte, to taky nedoporučuji. Nechte to tak, jak to je. Jo. Pokud chcete, aby prostě během té kamery bylo i vaše logo, jo, třeba dám příklad, tak to animujte přímo i s tou kamerou. Jo, dám třeba příklad, jo. Já jsem takový lolátor. Tak, jo, třeba lol. Líbí se mi, že jsou lol, jsem krásný kluk. No až na to, že prostě jak děláte tu kameru, tak si to musíte označit a zmenšit si to stejnoměrně s tou kamerou. Teď už s tím nic nenadělám, protože už jsem si odanimoval tu kameru a už bych to měl strašně složitý. Takže když chcete něco dělat do kolabu, nějakou animaci, tak doporučuju souměrně už prostě předem si nachystat kameru a pod to dát to logo. Jo? Vždycky pod tím ať je logo. Vždycky pod tím udělat vrstvu a dát si tam to logo. Jo? Potom jednu z dalších věcí, co jsem vám chtěl vysvětlit, jsou ty symboly. Tak. Jo, takže udělám si nový, abych vám to předvedl. Co se týče symbolu a groupu. Jak funguje group a jak funguje symbol? To si klidně nyní můžeme předvést. Takže vezmeme třeba tuhle hlavu. Jo? Teď jenom na ukázku, abyste pochopili princip groupu a princip symbolu. Tohle je symbol, který se jmenuje Norm Head Left 34. Jo? S tím, když naanimuju, jo, třeba něco, třeba takhle, jo, jo, třeba jenom tak na ukázku. Jup. A když ho editujete, rozkliknete si ho a tady třeba pozměníte, jo, třeba nechcete, aby to mělo třeba křížek, jo.
tady si dáte, vytvoříte novej a dáme tomu třeba úsměv, jo, nějaký. Jo, příklad. Rozkliknete si to. A nebo použijete tady tu šipku, jo. Ale nejlepší si to rozkliknout mimo, tak vám to zůstane, jo. Teď si vytvoříme to samé, jo. Já si to zamču, vytvořím si další. Nezaměňovat, aha, jo. Prostě jsem už poměnil to. Takže tohle byl prakticky příklad toho, že když zasáhnete do toho původního a neuděláte si duplikát, tak to dopadne takhle. S tím můžu skopírovat, můžu vložit a udělá se mi to samý. Když skopíruju, dám vložit a dám nahradit existující položku, stane se tohle. Prostě to překopčí ten originál. Jo. Tak a co se týče toho grupu, jo, já si to tady roztrhám, jo, jako kdybych si to namaloval, jo, nebo počkejte, já vám ještě teda to, já vám to teda namaluju, jo, příklad, takový jednoduchý, takže barva, šup, tak, teď si dáme, tak, dáme si tu šedou, dal jsem to opačně. Pomažu si to. Tak. Jo. Teď si to dám do toho slavného grupu. Udělal jsem mi ta skupina, že? Jo. Tak. Teď si to dám. Takhle třeba. Animuju s tím, jo. A teďka si uvědomím, tyvo, já si tam zapomněl něco dodělat. Tak si to rozkliknu, že já rychle to upravuju, jo. Třeba mu tam tu držku dokreslím. Nebo prostě během toho odkliknu si. Aha, a co se nám stalo? Prostě věc z grupu se nedá už opravit, bohužel. To je prostě slepená položka, kterou si třeba nakreslíte nebo cokoliv s ní to děláte. A vždycky, když vytvoříte třeba snímek už zde třeba a uvědomíte si, že jste udělali chybu a máte to v grupu, bohužel už prostě to musíte vymazat. Jo, prostě už to není editovatelné a už s tím nemůžete nějak pracovat a upravit to. Prostě už to tím pádem prostě takhle je. Prostě to nemá vliv na symboly vůbec nic, prostě je to obyčejná skupina. Tím pádem, když je to v grupu a je to ve skupině, když ten objekt není to a je nakreslený, tak uložená věc zabere mnohem víc, když si to nakreslíte do symbolu a pak si třeba uděláte duplikáty a určitě je to mnohem lepší, jo. Jo. Tak. Takže to je ode mě dneska všechno. Jsem hrozně rád, že jste viděli můj tutoriál. Kdyby náhodou jsem teď momentálně na něco zapomněl, jo, tak prostě napište mi to, jo, abych fakt věděl a já udělám ještě dodatečně další tutoriál, ve kterým to jakože vysvětlím. Jo, třeba říkám tohle, upravit cibulové značky, to nevím, co znamená, jo. Jo, předem, jo, tohle vodítko pohybu, to taky nevím, co to znamená. To bude mít něco s tím tweenem, ale ne, to nevím, co to je. Tohle je prakticky vytvořit adresáž, abyste měli v tím pořádek, jo. Jo, takže třeba, tady mám třeba tu postavičku, tu hlavní. Tak si vytvoříme složku, do které si to nahážu, jo. A když vím, že prostě je to ta postavička, tak si uzavřu a napíšu třeba postava 1. A víme, že to je tato postava. A když to posouvám, tak prostě posouvám všechny snímky, co jsou prostě té postavy, protože je to v ní. Všechno je v ní. Vidíte, že všechno je ta ruka, ta postava je prostě v té složce. Když se chcete zbavit té složky, tak smažete úplně všechno. Jo, takže bacha, tady si to musíte jak kdyby z toho vyházet. Jo, což je asi mnohem složitější varianta. Ale pokud to máte v tým, tak si to jenom nahážete nad to a tady toto smažete. Smazat adresář a je to. A máte prostě to. No, stalo se mi
Stala se osudná chyba, kdy jenom vidíme prostě jenom tu kudlu, jo. Prostě to se všechno dalo do toho maskování. Takže jak dostat tu věc z toho maskování? Nahážete nad to. Jo. A tohle si dáte zpátky. Tak. Jo. Tak. Takže co se týče adresářů, to prakticky, abyste to měli rozvrhnutý, abyste věděli, ale je to zbytečné, jo. Co se týče dalších šipek, tohle je nepoužitelné, jo, to je úplně zbytečné, to já nepoužívám, to je transformace přechodu, to nevím přesně, co to je, to vám nemůžu říct. Linka je prostě klasická čara, jo, no, teď to mám zamknutý, jo, klasická čara. Tady je laso. Tady nevím, k čemu je teda, jako bohužel, to vám neřeknu. Nástroj pero. To už nevím, co to je vůbec. Tady je klasické písmo, tady si prostě nastavíte styl písma, který chcete podle vás. Třeba se mi líbí strašně třeba toto, jo. Pokud chcete klasický madness, tak to je impact. Impact, tady, tak. Jo. Pokud chceme, aby to mělo nějaký efekt, jo, tak si najdeme do těch filtrů a tady už si třeba dáme záři, dáme si třeba černou, nebo bílou, nebo zelenou, knockout, aby prostě tam byla jenom ta záře a ne to, co uvnitř, anebo aby to bylo dovnitř, jo. Nebo si to rozmažeme, takhle. Tyhle rozmazávací efekty fungují i ve tvínech, když si nastavíte tvín a třeba si dáte, jo, například, ještě vám tak ukážu na rychlovku, jo, vytvořit snímek, tak, tvín, nechám chvilku, jo, aby na to divák mohl koukat chvilku, jo, a teď třeba tady dám, jo, že se to rozmaže a smaže se to, jo, takže příklad. Jo, teďkom bacha, když jsem vytvořil ten tween, tak ono se to dalo do grafiky. Jenže v grafice nejdou dělat filtry. To musíte nechat v movie clipu. Movie clip. Jo, takže dáme movie clip, dáme si konečný, jo, ten snímek. Tak, tady máme filtr. Dáme si rozmazat, třeba takhle do šířky. A dáme si alfu 0, jo. Zamykám. Dám asi 100. Můžeme se podívat, jo, jak to vypadá. Je to pěkný efekt. A nebo můžeme v opačném smysle, jo. To už je prostě na vás. Různé efekty, jo, a všecko. Co se týče efektu výstřiku krve, jo, to vám ještě tak ukážu. To už je pro ty nařanější lidi, kteří by to chtěli vidět, jo, tak třeba si dáme krev, jo, uděláme si krev. Tady vezmeme si tady, jo, štětec, barvu červenou nejlépe, jo, a nakreslíme si takový začátečnický, jo. A teď nakreslím takovou lehkou tu. Vyplníme si to. Dáváme si to automaticky do symbolu, napíšeme třeba krev 01. Líbí se nám to. Tak dáváme cibulové slupky, dávám F7, abych viděl, co bylo minule a nyní už kreslím dál. Jo. Tak. Já se omlouvám, teď to dělám tak na rychlovku. Jinak si s tím můžete vyhrát, je to na vás. Abyste neviděli toho víc, tak si dejte jenom jedno, abyste viděli jenom ten základní. Teď mám blbě nataženou tu myšku, tak se mi to bude dělat trošku hůře, tak abyste neřekli. Tak. Takhle to funguje i normálně s těma obyčejnýma výstřelama, jo. A ty jsou mnohem jednodušší, když chcete nakreslit vlastní, jo.
Tady vidím kousek, jo, tak, šup, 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 šup. Tady si dodělám takhle. Ako to nějak vypadá, jo? Teď jsme si to přehráli. Teď to dávám pryč, aby jsem to neviděl, tak. Spravíme si to. A takhle vypadá finální výsledek. Docela pěkné, co? Docela. Pokud chceme, aby to bylo efektivnější, zamčeme si to, dáme si štětec, bílou barvu, alfu si dáme třeba na 12 a takhle si to vyhladíme. No, tak to zrovna nejde moc vidět, takže to si dám na 38. Jo, vidíte, a teď to je takový efektivnější, vypadá to líp. Jo. Je to zbytečný efekt, ale zase to vypadá hezky, jo. Tak, můžeme podívat. Vypadá to mnohem efektivněji, to mnohem hezčí. Teď si dáme třeba tmavě, teď si to vystínujeme třeba to. Tak, jo. Teď to vypadá mnohem hezčí. Teď, aby to mělo ještě větší efekt, aby to vypadalo fakt hodně hustě, tak si třeba vezmu to celé, skopíruju si to, zamču si to, dám si to úplně do spodní části, vložím si to. Ne, to jsem dělal chybu. Tady si to musíme vložit, tak teď si to vemu, posunu si to, tohle smažu. Tady si to dáme vložit snímek, tady si to ukončím. Tak a teďkom tady, jak to začíná, jo, teď si to schováme, jo, třeba do outlineu, tak si to třeba nastavím na alfu 16, jo, ty si třeba skopčím, dám F6 a odklikám si to, jo, to jsem udělal chybu, to jsem vynechal, jo, teď už si to musíte klikat, že, takhle jsem to nějak udělal v Madness Infected, jo, takový ty efekty. Tak, můžeme se podívat, jak vypadá náš finální výsledek. Já si myslím docela dobré. Kdyby byl třeba tenhle výstřik použít v grafice PlayOns, jo, a třeba chtěl bych ho vyzkoušet tady, jak bude vypadat, jo, tak si to zkoušíme, třeba tady to smažu. Myslím si, že to bylo moc hustý a hodně to... Já to zkusím takhle. Jo, to je mnohem lepší. Jsem to hodně udělal husté, no.
Tak, teď si klidně ukážeme výstřel efekt. Jo, to je nejlepší, si to dát černý. Zase si dáme to. Je to úplně stejný princip. Tak. Jo. Na to, že to je rychlejší, tak vysrel jsem napsal, nevadí. Dáme si cibulovky. Třeba z té nějaké té zbraně, která jako nadělá více škod, tak třeba toto je třeba takový hodně přehnaný výstřel. A takový ty výbuchy a to. Vidíte? Člověk kreslí a stejně se mu to posere, no. To říkám. Jo. Tak. Můžeme si toto. Pokud nám to nejde vybarvit, tak pozor. Všimněte si, že je tady taková dírečka, to hodně ovlivní. Ale jeden dobrý přítel, kamarád, mi vysvětlil, že pokud tady si dáme velikost mezery, jo, tak to vyplní. Jo, a i kdyby tam byly nějaký díry. Jo. Tak. Můžeme si to ještě upravit podle sebe. Jo. Tak. Můžeme se podívat. Tam F7. Jo. Můžeme si to dát do grafiky. Play ons. Jo. A teď se můžeme podívat, že třeba tady, jo, to vyměním třeba. Ne, to zase zasahuju do něčeho jiného. Dáme tam ten náš. Tady jsem zkreslil strašně rychle. Jo. Play ons. Šup. Všimneme si, že prostě je to dělaný na dlouhou délku, tak se můžeme podívat. Podle mě to bylo zbytečně zase navalený. Jo, taky zbytečný. Jo, můžeme se podívat, jak to vypadá teď. Jo, Klinkels, já. Můžete to dělat jak Klinkels, že to má i na začátku. Nebo to udělat prostě takhle, jak jsem to dělal já. Jo, každý má prostě svůj vlastní styl. Jo, dobře. Co se týče kreslení vlastních postaviček, jo. Tak.